Vzpomínáte na tu celou situaci se sankcemi vůči Rusku? Sankce měly srazit Rusko na kolena. Přece přišli o polovinu své armády, Bill Kristol to říkal. Důvod, proč Západ nikdy nechtěl, aby se Rusko příliš spřátelilo s Evropou, byl ten, že nechtěl, aby se Rusko zblížilo s Německem. To byl velký důvod. Takže jsme tak nějak donutili Německo, aby sankcionovalo Rusko a už od něj neodebíralo ropu. A BBC píše, že Německo říká, že už není závislé na ruské energii, to je z 18. ledna 2023. Pojďme dál, Financial Times. Německo domlouvá více amerického zemního plynu, protože se vyhýbá ruskému plynu. Státní skupina vytvořená z aktiv Gazpromu má kupovat 2,25 milionů tun ročně po dobu 20 let. Nebyl Gazprom ta společnost, kde Hunter Biden pobíral 30 tisíc dolarů týdně za to, že byl v jejich představenstvu? Podle mě to byla společnost Burisma. Aha, Gazprom je ruská společnost. Takže tohle je z 22. června 2023. Počkejte. Německo se potýká s hospodářskými otřesy v souvislosti s energetickou krizí a úpadkem průmyslu. To je 31. července 2023. Takže leden, červen a teď najednou říkají, počkejte, máme problémy. Připraveni? TVP World píše, německá státní společnost obnovuje obchodování s ruským LNG. A to je z 23. září. Co je ruský LNG? Skapalněný zemní plyn. Takže se vracejí k podnikání. My jsme jim ani nezabránili v nákupu zemního plynu z Ruska, ale teď způsobem, který pravděpodobně vypouští do ovzduší mnohem více skleníkových plynů než ta trubka, kterou vyhodili do vzduchu. Plynovod Nord Stream, ano. Znárodněný německou vládou na podzim 2022 plynárenská společnost SEFE, dříve Gazprom Germania, plánuje začít používat ruský skapalněný zemní plyn poprvé od začátku loňské energetické krize. Podle agentury Bloomberg to je v rozporu s cílem spolkové vlády snížit závislost na ruských dodávkách. Jak o tom informovala agentura Bloomberg, 1. října plánuje společnost zajišťující energii pro Evropu GmbH SEFE přijmout dodávku skapalněného zemního plynu ze skapalňovacího závodu Jamal na Sibiři. Tanker SEFE vyzvedne náklad v Zeebrugge v Belgii a poté jej přepraví do Indie. To je v rozporu téměř se vším, co vláda řekla k věci v minulosti. Ukázalo se, že ekonomické vazby s Ruskem není tak snadné zpřetrhat, jak by si politici přáli. Komentoval Christian Lay, mluvčí frakce hospodářské politiky levicových stran v německém parlamentu. Berlín se již dříve důrazně postavil proti dovozu ruského skapalněného plynu a zdůraznil, že nepodporuje nákup ruského skapalněného plynu, jak se uvádí v lednovém dokumentu ministerstva hospodářství, které dohlíží na SEFE. Během březnové tiskové konference ministr hospodářství Robert Habeck za Zelené prohlásil, že Německo není nyní závislé na ruském plynu. Německé společnosti nenakupují skapalněný zemní plyn od ruských společností ani v Rusku. Ve skutečnosti jsme nezávislí na ruském plynu, tehdy uvedl. Na dotaz Bloombergu mluvčí SEFE uvedla v e-mailu, že německé přístavy nejsou zapojeny do tohoto procesu, stejně jako evropské nebo německé plynové sítě. Proto se tyto dodávky nedostanou na německý trh, průmysl nebo ke spotřebitelům v Německu, dodala. Takže to prostě dostanou za mnohem víc peněz, stejně jako my. SEFE má dlouhodobý kontrakt s Yamal LNG, zděděný z dob Gazpromu. Má také samostatnou dlouhodobou smlouvu o dodávkách s indickou společností GAIL LTD. Podle dohody z roku 2018 by společnost SEFE musela za dodávky zaplatit, i kdyby je do Indie nedodala. Takový postup by nebyl ekonomicky opodstatněný, vysvětlila. Ačkoliv EU po ruské invazi na Ukrajinu uvalila na Kreml rozsáhlé sankce,
stále umožňuje dovoz ruského zkapalněného zemního plynu. Někteří evropští politici však kritizují schvalování dodávek ruského zkapalněného zemního plynu, které se zvýšily poté, co Gazprom pozastavil dodávky plynovodem Nord Stream. Poté, co vláda znárodnila společnost SEFE, Moskva na ní uvalila sankce a zablokovala jí přístup k ruskému zkapalněnému zemnímu plynu, a to i z Jamalu. V červnu však Rusko tento zákaz zmírnilo. Německé ministerstvo hospodářství se po obdržení dotazu agentury Bloomberg k této záležitosti zatím nevyjádřilo s vysvětlením, že v současné době situaci analyzuje. Co tam analyzují? Řekli, že zablokují ruský plyn, že už z Ruska nebudou kupovat žádnou energii. Žádné obchody, nic. Vypadalo to, že poté, co vyhodili do povětří plynovod Nord Stream, je s tím konec. Jenže Německo zjistilo, jak moc jsou v průšvihu a pokolenou se plazí zpátky k Rusku. Tak jak jsme to my udělali s Venezuelou? Něco takového, přesně tak. To muselo být ponižující, musel jít za Madurem a ten na to: proč o ropu nepožádáte Juana Guaida, skutečného vůdce země? Něco vám řeknu, plaste se po zemi jako psi. Oni chtěli zpátky některé rafinerie, které jim byly vzaty. A myslím, že ropa, která pochází z Venezuely, jako kal, je těžké ji rafinovat, takže potřebují velkou pomoc rafinerií. Skvělá investice. Nejlepší investice, kterou můžeš udělat.